stop. Kurwa, tam moje wysycienie osi. Blasty. Co to za bolej? Jsi to zmačka i vole. Ještě to jenom vypíšej. A to není, vole. Dej to do gardu, dej to do gardu. Ať ten pustí normálně 200 kilo týmu, ten ať pustí v jednou pozici, ale to nedáš prostě tak, jak to bylo, tak. Normálně do gardu, tak. Máš to moc vysoko? Máš to moc vysoko? Jo, blíž na chvíli si to půjdu. Zarví, zarví, zarví. Pojď on to, pojď! Pojď! Pojď on to! Pojď! Pojď on to! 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 Dejte Honziku! Honzá! Ještě! Pojď, pojď! Jdu tam lidi! Zase ho, zase ho! Teď pojď, makej, makej! Makej! Pojď! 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 Zase ho hoď! A zase ho hoď! Pojď, pojď! Je to tvoje Honza! Honzo! Pojď! Dej kam jdu na voda! Pojď, hoď ho! Nečekej Honziku! Nečekej! Pojď do útoku, Honzo, pojď! Honzo, v letku tam pojď, no! Pojď, pojď, pojď! Teď! To je výhoda, se jmenuje na ofuce.